No musím, musím se modlit, že používám správný. To je asi jediný, co mi, ne, co mi zbyde. Není tady něco dalšího? Nevidím. A sakra. Kolik jich je? Ježišmarja, těch tam je. Tam je další. Ten má dokonce masku. Nebo helmu. Já zkusím obejít. Mí, když oni najdou tu mrtvolu. Nevím, no. To je jeden. Druhý. Ježišmarja. Já jsem šel přímo, jsem stopl vedle něho přímo. Se dívá na něho teď. Why not burn those whips? We do that all the time. A couple of weeks. Yeah, that is. Tak tohle jsou ty kvalitní náboje. Takže teď bych měl mít normální. Dobře. Protože ty, ty kvalitní, myslím, takhle oni začnou hořet. Už se dobře vzpomínám. Kde je ta žá? Kde je to světlo? Jo. Myslíte si, že může být takhle nenápadný? Já si myslím, že ne, ale uvidíme. Uvidíme. To má brnění na sobě dokonce. Ježišmarja. To bylo dobře, to bylo hodně nenápadný, no. A tak. Proto. Tak ještě jednou. Tohle asi taky hodně blbý. Uvidíme. Třeba to vyjde. Shit starts happening after a six-hour watch. Maybe, but somebody is stealing the parts of food. Probably one of ours. Waiting till our backs are turned, then selling shit to Hansa. Either way, the brass better not hear you talking. If you say too much, they'll beat it with you. Jak alarm, nevíte, kde jsem?
Ne, já to zvládnu. Au, tak nezvládnu. Dobře, to byla chyba, já jsem to nedostřel. Měl jsem to dostřelit. Ještě jednou. A cože? To byla demence. To bylo přímo do hlavy, chlapče. To nemůžeš popřít. Kde je ten druhý? Jo. To bylo do hlavy, to nemůžeš popřít. Tak jo, ještě jednou zcela nenápadně. Můj bože. Jeden. A sakra, oni viděli tu mrtvolu. Třeba se mi podaří projít. O můj bože. O můj bože, pojď. Pojď! Škoda, že nemůžu zavřít dveře za sebou, nebo něco takovýho. Nice and slow, sakra. Hlavně na sebe neupozorňovat světlem. Ha? Musíš že někoho mluvit. Oheň se mi nelíbí. Zaří, že oni jdou sem, no a tak nedá se nic dělat. Go! Uf. Ha? Zhasni. Počkat. A sakra. Kudy teď? Jo. Oh. Já nedávidím pavouky. To se mi nechce líbit. Tohle se mi ani trošku nelíbí. Ani trošičku. Počkat. Aha, tak v té díře asi bylo něco jiného, nebo tam... Ha? Stay down, or your brain goes splat. Wait a minute. Artyom, is it you? I was able to send the report back to the Order via my old acquaintance, Andrew the Blacksmith. At least Miller will know that I am alive, that I haven't completed the mission, but haven't resigned from it either. Oof. That's one serious pickle you're in. But I can help. I have friends, and they have friends who can relay everything you tell me to your guys from the Order. To je hudba z jedničky. You must return home to Polis. Well, there's no direct route. Everything's cordoned off here. But I believe the Order has an outpost nearby, on the surface,
the church in the marshes. Try that place. If we can get word to your people, they might meet you there. Zase knížka. I started life anew. Left Kuznetsky Most. The Reds completely subverted the place. Looking for traitors and spies. Sending people to camps, or just shooting them. All because of the coming war. People are fleeing from Kuznetsky Most and their whole Red Line. Did you see the armored train the Reds are building? Mm-hmm. Well, we built something too. With the stuff the refugees are bringing. Here, take a look. Ukaž. Ukaž ten zázrak. This baby. Ooh. The boys even gave her a name. You can't help but fall in love with her. She did a swell job running refugees. But hell, you can't save everyone. So, take it. We have people in Venice too. When you get there, find Woodpecker and tell him where you left our baby. Climb aboard. Počkej. Ještě ne. Já se chci přesvědčit, že jsem to nic nezapomněl. Jo, počkej. To mě ale mrzí, teď nebudu vidět, co tam bylo v té díře. Jo. Tak to bych chtěl vidět, chlapče, tak už jdu. Alright, start the engine. Ale jak? Come on. We're still tinkering with her, so the controls aren't perfect. But the lights are first class. No need to fear the spider bugs around her. And there's a lot of those in the far tunnels. Scary. You should go. Díky. It's a long way, so you shouldn't waste any time. Tohle mi připomíná Half-Life. Protože já budu jí střílet, jo? No, dobrá. Co máme tady? Krom pár flašek. Do záchodu. A tady někdo očividně... Oh, špatně skončil. Počkej, lampo, nepadej. A nic dalšího tu nevidím. Já, výborně, broky. Ještě, že mám brokovnici, že? Ještě, že ji mám, no. Ještě štěstí. Co to mělo být? Výborně. Já super, můžu dovnitř. Oh, fuj. No dobře, tak. Za normálních okolností bych sem vůbec nevlezl, ale vzhledem k tomu, že je to hra, tak sem vlezu. Co chceš? Zhoř. Au!
Varchant je jeden. Tak už ale už dost. To je poslední, myslím. Jo, už tady jsem venku. Já teda u vchodu. Tak trochu jít světla a jdem. I když on jde strašně pomalu takhle. Slyším další. Tak co to bude, ale? Co to musí být? Jo, tady to vede dál. To jsou hnusný zvuky, že? Mířím na vás světlem, pánové. Takže ustupte. To moc nevyšlo. Takhle to bude možná bude rychlejší. Tam něco je. Hele, mrtvá. Achievement. Ty jsem se zase úplně ztratil. Ale dostal jsem se za něco achievement. Netuším za co. To bylo něco na to. Jo, když 10 pavouků se jakoby otočil na záda. Donutil jsem jet k tomu. Nazdar. Haha, světlo se ti nelíbí, co, frajere? Já nemám na co přebít, skvělý. Ale tady byla někde nějaká tmavá cesta. Jo. Může být světlo. Haha! Varně. Mám dost nábojů, že? Teď si to užijte, hoši, ty světla. To jsem prozkoumal, ten měl na sobě tu plynovou masku. No, přesně řečeno filtr.
To by mělo být vše, tak jdem. Ale kudy? Zkusím je posvětle. No, to jsem se vrátil tam, odkud jsem vyšel. Do prkvančic? Počkej, tady má kolem toho jsem šel. Já už to vidím. Uf. Tak, tuhle šílenost bych v životě neudělal. Ale jdu do toho. Ah, ne, nemůžu. Tak nejdu. A tady jsem. Nemůžu. I'll fly. To jsou dveře, ale ty jsou asi zabarikádovaný, co? Kouknem. Uvidíme. Ale je tu. Je tu lékárnička, kterou nemůžu sebrat. Dovnitř nemůžu. A jako aspoň něco. Jenom těch nábojů nemám zrovna dvakrát moc. Mám teda ještě ty, že jo. Ty jako platidlo, ale ty kvalitní. O můj bože. Haló? Nahoď to. Dobrý, to už vypadá optimističtěji. Tolik mrtvých stalkerů, teda lidí. Světlo, hoši, naschledanou. Ty jsi moc dobře nedopadl, co? Všechno to bylo všechno? No proto. Ne, na to už vylezu na to, nebo ne? Ne. Dobrá, jdem zpátky. Škoda, že nemůžu jít sem. Člověk, hele, poškat. Ne. Dobrá, tedy. Jdeme zpět. Co chceš? Jsem se tě měl leknout. Chlape. Jdem dál. Doufám, že se mi ty světla nevybijou v určitou chvíli. To by bylo horší. To by se mi moc nelíbilo. To mám otevřít, ale co je tady?
Oh, shoes. Ah, sucker. Tady to nehoří. Jo, tady to mám nahodit. Dobrá. Jo, jak jsem mohl předpokládat. Ještě jeden tady byl, ale. Už jde. Co chceš? Světlo. Říkám, vypadni. Mířím na tebe světlem, kámo. Všiml jsi z toho. Jo. OK, ať to bylo cokoliv. To je nějaký celý zasraný hnízdo. Já mám chvilku odpočinku. Díky, kámo. Díky za lampičku. Je zajímavý, že ju má vyplou, když já ju můžu zapnout. Možná, že mu došel jakože petrolej. Nebo olej. A já jakože ho mám u sebe, no, to je jediný vysvětlení. A nebo to prostě, nebo byl prostě rebel a zasil to schválně. Co je? Výborně. Nahoď to, šup. A všechny je spal. A teď. Boom. Užijte si to, pánové. Lékárničku, kterou nepotřebuju. Jo, no. Jakým furt jdete? Teď zkuste jít za mnou. Tak. Mám taky blbej pocit, že v jednu chvíli mi to zhasne. A sakra.